Doufám, že se vám tady líbí. Máme teda velké problémy s proudem, ale bohužel příští rok se vyřešíme nějakou centrálou a bude to hotovo, protože dráty nefungují. Máme založit tradici do Žínek, protože jak mi řekla novinářka z Krnovských list Judita Círová, tak poslední dožinky tady byly v roce 1963. Užijte si pěkné odpoledne. Takže já bych vám popřál příjemně strávený den. To bylo výstižné, stručné, prostě chlapské. A nemáš to, Danielu. Mají štěstí, že je hezky, no. Čauky. Ahoj, Adélko. Musíme obejít. Co? No, je to Petr, že? Je to musí říkat jinak, nemá. Líbeček. Tak, tak a ještě tady. A co to je? A vy chcete jít tady kvůli? Co to je? A toto? Taky nevíš? A toto? A to jsme měli na zahrádce, takové zelené kuličky. A zbytek je na vaší náladě. Nečekejte na to, že někdo druhý to udělá za vás. Dejte do toho každý své srdce a kus toho. Dneska mi to nevadí. Dneska zvládnu úplně všechno. Marto, je tady požadavek, který když tak dlouho čekají, takže to potřebuje pustit co nejvíc na hlas. A teď bych vás prosila, abyste se koupili kousek vedle kamionu. Pejsek Casey a jeho velmi šikovná panička Kristy. Dám...
Je to pejsek Krysy a jeho malička Krysy. A vytváříte různé ornamenty. Celé odpoledne to budu předvádět ve stánku, kde maluji i na obličej, takže vás tam ráda uvidím. Ale pozor na jednou, nejrychleji, 3, 2, 1, ještě ne, tak teď. Já nefotím. Sluníčko nás pomalu opouštělo, to ještě bylo příjemné. To, co následovalo, už bylo trošku horší. Já nevím. Tak já toto. Jo, vy se budete. How I wish, oh.
prší krásně, nebe změnilo se v domech plnou vláhy, všechny traple vedra pozbývají váhy, každá kapka je jak jedno sluchto pásně, všem záhy líp se dýchá, všechno kolem oči procesy a září, rázem poznají se poctivci i lháři, kdo se naparuje tomu z mokré pícha. Už máš mokré vlásky, jedna kapka z čela po nose ti stéká, mokrá bluzička ti siluetu zvéká, řekni zkrásnila si z deště nebo z lásky. Ten déšť byl tak náhlý, že jsem sotva stačil pomyslet si pouze, že tě políbím a že to bude pouze, když jsme odhodlaně k sobě dlaně vztáhli. S přístou zem mám tě ráda, to jsi mi prvně řekla, já byl jako v ráji, a to začalo pršet, všechno bylo v háji, to si přece člověk jenom jednou ztrádá. Když má chvíli, když se padající hvězda změní v ústa, a když se ti řekne, probuď se a zůstaň, v tom si přijde déšť a ještě tomu sílí, a vzrůstá sen se broutí, teď se začneš asi po deštníku shánět, nemáš zapotřebí průduškový zánět, proto utečeš mi pryč a to mě rvoutí, být máchou aspoň básně. Psal bych o tom, jak mi smutkem srdce vzdouváš, a to vidím tě, jak z převíčky si zouváš. Posávka lužík mi říkáš, prší krásně, proč couváš? Lesy mají řasy z mlhavého dýmu, a my zítra asi budeme mít rýmu, a ty místo vlasů promočené přásně. Aha, prší krásně, my se pod pláštěnkou nebudeme schýpat, v tomhle nejkrásnějším dešti chci tě lípat, každá kapka je jak jedno sluchu vlastně, náš dešť. Takhle dopadly letošní dožinky. Myslíme, že příští rok bude lepší a aspoň se na tyto letošní bude dobře vzpomínat, protože přece to byl zážitek a nikomu to určitě.